Už točím. Ja ne točím už. Budem, jo. Ty to dáš takhle. A žena. No dělej, Julek. To pičo. Ještě jedno, Julek. A ještě tam to s hrutama. Ještě jednou. To píče. Takhle nedal. Ne, jo, to nedělej, to nedělej, Julek. To nedá. No nedělej to. To já zubřu nedá. S hrutama, Julek. Ale úplně s hrutama. Jenom pozadu, pozadu. Ne, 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 ne. Kouby pozadu a už je popředu. Hrutama, ale sama to je. Pozadu a hrutama. Počkej, něco udělám. Rozběhnu se a tak jdu. Vypadni, Murel.